Moje tělo je silné a regeneruje se každým dechem. Mám dostatek energie na všechno, co chci dělat. Každý den se stávám zdravějším a vitálnějším. Věřím si a stojím pevně ve své hodnotě. Odvaha je mou přirozeností, i když cítím strach, jdu dál. Moje rozhodnutí jsou jasná a pevná. Jsem otevřený přijímat i dávat lásku. V mých vztazích je respekt, lehkost a upřímnost. Setkávám se s lidmi, kteří mě podporují a inspirují. Moje nápady proudí volně a bez omezení. Každý den nacházím inspiraci v sobě i kolem sebe. Tvoření je pro mě radostný proces, ne výsledek. V každém okamžiku mohu najít vnitřní mír. Důvěřuji životu, že mě vede správným směrem. Přítomnost je mým největším darem. Moje práce má smysl a přináší hodnotu. Příležitosti přicházejí přirozeně, když jsem připraven. Rostu v tom, co dělám, a lidé to oceňují. Mám sílu pokračovat, i když se mi nechce. Každý malý krok mě přibližuje k mým velkým cílům. Moje disciplína je vyjádřením mé svobody. Každý den nacházím důvody k radosti. Vděčnost otevírá dveře k dalšímu požehnání. Užívám si i maličkosti, protože právě ty dělají život krásným.